Divize Lintec společnosti Henlich se dlouhodobě věnuje dodávkám krytování pohyblivých částí strojů. Nedávno však tuto oblast rozšířila o takzvaný housing. Petře, co přesně housing znamená? V podstatě se jedná o vnější obal stroje, ať už pevná část, nepohyblivá nebo pohyblivé části, manuálně nebo automaticky ovládané. Na strojírenském veletru v Brně letos představujete vůbec poprvé tento typ housingu. Můžeš nám ho krátce popsat? Jedná se o housing pro jednoduchý menší obráběcí stroj. Na ukázku jsou tady i pohyblivé dveře, kde teda na našem exponátu se pohybují pouze manuálně, nicméně v reálu pak můžou být ovládané třeba i automaticky. Dobře, dodáváte jenom takovéhle typy, takovéhle velikosti housingu nebo i jiné? Nedodáváme všechny možné typy, nejedná se o katalogové zboží, každý housing se navrhuje na konkrétní stroj. Jsme schopni pomoct zákazníkovi dokonce i s designem těchto strojů, využíváme přitom slavné italské designéry. A co se týče velikosti, tak můžou být housingy i menší, můžou být i větší. Největší, jaký zatím jsme dělali, tak byl 20x40 metrů, nicméně teoreticky je možné samozřejmě i větší. Dobře, tak přeju mnoho úspěchů. Děkuji.